Zdravím diváky televize Arena Sport a sledující Švihák testuje. Dnes tady mám pro Ford to nejzásadnější auto, rozuměj nejprodávanější. Co funguje, to by se příliš měnit nemělo. Ford Kuga ale odvahu na změny našel. A podle mého se to všechno dohromady hodně povedlo. Tak se na ně pojďme podívat. Ford Kuga mi dříve přišel takový, obyčejný. Teď má podle mého daleko větší šmrnc. Začnu přídí, protože ta je nová úplně celá. Nová maska chladiče, výraznější logo automobilky, jiný je celý nový přední nárazník a dokonce i kapota. Čeho si nelze nevšimnout, světla jsou spojená lištou. Co světla? Ta už jsou ve standardu Full LED. Z boku se příliš změn neodehrálo. U této verze Active X karoserie dostala výraznější oplastování spodní části karoserie a lemu blatníků. Na výběr je ale řada nových disků z lehkých slitin. Zadní část je uhlazenější, dostala také nová Full LED světla. Omlazený Ford Kuga má také skvělou funkci protahání přívěsů Trailer Tow Navigation, která vám po zadání rozměrů vaší soupravy vypočítá trasu v navigaci tak, abyste se vyhnuli nízkým podjezdům a úzkým uličkám. A tady konkurence bledne závistí. Ford Kuga totiž utáhne až 2100 kg. No a když už jsem vzadu, zavazadlový prostor zvětšíte posuvnou zadní lavicí na 581 litrů. V případě sklopení zadních opěradel po střechu až 1530 litrů. Pod kapotou je na výběr mezi benzínem, hybridem nebo plug-in hybridem. Základem je přeplňovaný tříválec 1.5 EcoBoost s výkonem 150 koní s 6stupňovou manuální převodovkou nebo 8stupňovým automatem. Všechny další verze mají novou bezestupňovou převodovku ECVT. Pak je tento atmosférický čtyřválec s elektromotorem 2.5 Duratec Hybrid, který jako jediný může být i jako čtyřkolka. Já tady mám verzi s pohonem předních kol s kombinovaným výkonem 180 koní. No a nejvýkonnějším je pak stejný atmosférický čtyřválec jako plug-in hybrid s větším elektromotorem i baterií s kombinovaným výkonem 243 koní. Baterie o kapacitě 14,4 kWh by měla vystačit až na 69 km. Líbí se mi, kolik má Ford Kuga vychytávek, třeba tahle, abyste si neodřeli dveře. Ford Kuga je teď pořádné SUV plné technických vymožeností. Dostal nejnovější verzi infotainmentu s dvakrát větším výpočetním výkonem než u předchozího systému. Má připojení 5G, online navigaci, hlasovou asistentku Alexa nebo bezdrátové připojení chytrých telefonů. Displej infotainmentu s uhlopříčkou 13,2 palce má velice povedenou grafiku a taky nabízí třeba 360-stupňový kamerový systém. Před sebou mám pak 12,3 palcový digitální přístrojový štít s proměnnou grafikou. Doufám, že už u Forda nepracuje ten blbec, co prosadil zrušení tlačítek na klimatizaci a topení. Její ovládání už probíhá výhradně dotykem na obrazovku. Patláma, patláma, patláma. Bože. No a sedadla, vpředu elektricky nastavitelná a vyhřívaná s certifikací AGR. Vzadu se taky dobře sedí, ačkoliv se tady s dospěláky nikdy moc nepočítá. Pro mých 182 cm místa až. Líbivé zelené SUVčko dostalo SPZky a tak jsem ho projel z Prahy na Vysočinu. A musím říct, že docela budí pozornost. Pokaždé, když nastartuju, odjedu zcela neslyšně. V baterii zůstává něco málo elektřiny. A když po sešlápnutí plynu naskočí benzíňák, ani to skoro nejde poznat. To je velice příjemné. Kuga má překvapivě hladké přepojování mezi oběma motory. A že jsem na hybrid zvyklý už 13 let. Ford Kuga je v skutku příjemně tiché auto, určitě tomu napomáhá příkladně odhlučená kabina. Motor slyším, až když pořádně přidám, anebo když třeba letím po dálnici, ale ani to není žádné utrpení. Podvozek je příjemně naladěný, za mě se povedl.
Určitě to není na žádnou divočinu a stříhání zatáček, ale je to neskutečně komfortní auto. Kuga jezdí neuvěřitelně hladce, to se jen tak nevidí. Zázrak. Doporučuji zajít do Forda a vyzkoušet si ho. Když si odmyslím to praštěné ovládání klimatizace, tak autu nemám co vytknout. Sedíte na pohodlných sedadlech s pocitem bezpečí díky mohutné přístrojové desce a nekonečně dlouhé přídi. Tahle verze dokáže uhánět rychlostí 196 km za hodinu a na 100 se rozjede za nemoc oslnivých 9,1 sekundy. Je to zkrátka pohodové auto, které osloví především klidného řidiče. Jde o to si tu tichou jízdu pořádně užít. Už je tady i ten otravný asistent, který zřejmě vymyslel někdo, jako je moje žena. Pokaždé vám vynadá za překročení rychlosti. Naštěstí jde vypnout, ten asistent myslím. Na volantu dlouze stisnete tlačítko LIM a je klídek. Pokud byste chtěli tahat přívěs do hmotnosti 2100 kg, musíte sáhnout po hybridní čtyřkolce, případně plug-in hybridu. S touto předokolkou utáhnete maximálně 1600 kg. Pokud vám nejde o tahání přívěsu a s autem jen občas vyrážíte přes pole a louky někam do lesa, tudíž čtyřkolku oželíte, najdete tady 5 jízdních režimů, které optimalizují řízení pomocí elektronických systémů. Podívejte se. Normál je výchozím režimem určeným pro každodenní ježdění. Eco slouží pro efektivní ježdění s maximální úsporou paliva. Sport pro sportovní jízdu s vyšším výkonem a rychlejší odezvou plynového pedálu. Režim kluzký povrch vám pomůže zvládnout náročnější podmínky, například při vozovce pokryté vrstvou sněhu nebo ledu, a tento zase jízdu v terénu. A ještě spotřeba. Od hybridu se očekává, že bude úsporný, ani tuná Fordík nesklamal. I když je auto úplně nové, na okreskách a ve městě se pohybuju okolo 6 litrů. Na dálnici jsem jel za 7 litrů benzínu. Auto bravurně využívá rekuperace a jeho baterie se rychle dobíjí. To je taky hodně přesvědčivá vlastnost. Ford Kuga by se mi chtělo hodnotit jako úplně normální auto, které úplně normálně jezdí. Možná právě to z něj dělá bestseller, protože lidi chtějí úplně normální auta. Ale to neudělám. Tohle auto je naprosto skvělé. Nepamatuji se kterým autem se mi jezdilo naposledy s tak neuvěřitelnou lehkostí. A musím přiznat, že je pro mě zatím tím největším překvapením letošního roku. Obzvlášť musím vyzdvihnout skvěle naladěný podvozek a příjemné ticho v kabině. V rámci uvedení na trh cena startuje na částce 649 900 korun v překvapivě bohaté výbavě. A jak jsou na tom nejžádanější modely? Ford Kuga je již 3. rokem nejprodávanější plug-in hybridní vůz v Evropě. Prodalo se jich skoro 130 000 vozů a hybridní verze jsou velmi oblíbené i v České republice. Ford Kuga láká české zákazníky svojí cenou 669 900 korun v benzínové verzi s automatickou převodovkou a hybridní verze stojí 751 900 korun. Tak čau příště a děkuji za sledování.